Zdravím u souhrnu zpráv na kanále Co se řeší. Přitáhnu si ty svoje krámy a jdeme na to. Začali jsme mít mozky trošku vymité, tím luxusem západní. Já vám jenom říkám. Moment! Distribuci této vagíny, vakcíny. Jo. S řešením, jak zastavit protest nemocničních lékařů, přišla VZP. Na call centrum pojišťovny se totiž začala obracet řada lidí, kteří byli zoufalí z toho, že jim nemocnice odsouvají plánované operace, vysvětluje šéf Všeobecné zdravotní pojišťovny Zdeněk Kabátek. Nyní prý chce dohodu s lékaři využít ke kultivaci přebujelé nemocniční sítě. Chystá například nový typ úhrad za vyléčení. Premiér Petr Fiala večer promluví k občanům na přelomu roku. Proslov se předseda vlády rozhodl přesunout z 1. ledna, protože prezident Petr Pavel se chce vrátit k tradici novoročních projevů. Už před Vánoci premiér po jednání vlády řekl, že by příští rok měly nastat už lepší časy a slíbil, že se inflace dostane víc pod kontrolu. Vrah, který na Filozofické fakultě zabil 14 lidí, v Klánovickém lese muže s dvouměsíčním miminkem a doma vlastního otce se léčil s psychickými problémy. Přesto si před půl rokem udělal zbrojní průkaz, zaregistroval na sebe 8 zbraní a před měsícem absolvoval kurz, jak střílet z pušky. Jak je to možné? Šedovlasý postarší ukrajinský voják o přestávce v bojích vypráví, jak se jednoho dne šel dát ostříhat a tak byl dotlačen, aby vstoupil do armády. 3 odvodní úředníci oslovili 47-letého muže před holičstvím v jeho malém městě, nařídili mu nasednout do auta a drželi ho 2 dny v temné místnosti, dokud nepodepsal. Ostříhán jsem nakonec byl až ve výcvikovém táboře, řekl. A není sám, Ukrajina čelí vážnému problému, nedokáže efektivně doplňovat armádu. Všeobecná zdravotní pojišťovna začíná jednat s nemocnicemi o novém typu úhrad. Nově budou zohledňovat i kvalitu péče. Zapojit se chce 6 prvních nemocnic. Ve středu brzy ráno bylo toků, na nichž platil povodňový stav, 93, třetí stupeň povodňového ohrožení je na 10 míst. Hladiny tam mají setrvalý stav anebo klesají. Vyplývá to z informací na webu Českého hydrometeorologického ústavu. Výstraha meteorologů kvůli tání sněhu a dešti však platí do odvolání na většině území republiky. Česká média i analytici se shodují, že štědrovečerní večeře byla letos opět dražší a šlo o nominálně nejdražší vánoční pohoštění od sametové revoluce v roce 1989. A to i přes tvrzení supermarketů, že jsou jejich předvánoční ceny nízké a neporazitelné. Podívali jsme se tedy, jak jsou ceny u nás neporazitelné v porovnání s Polskem. A nestačili jsme se divit. Pakliže u nákupu kapra jste v sousední zemi mohli ušetřit 10 koruny, jelikož se prodával za 112 korun za kilogramu, u dalších potravin šlo i o stovky. Kuřecí řízky v Polsku vyšly na 62 českých korun, kdežto v Česku stály 166 korun. Okurky v Polsku byly za 22 českých korun za kilogramu, zatímco v Česku v menším balení za 36,90 české koruny. A za cenu jedné čokolády v Česku si v Polsku můžete koupit rovnou čokolády 2. V Ústeckém kraji platí na Labi dál 3. nejvyšší povodňový stupeň. Hladina řeky výrazně nestoupá. 2. stupeň je stále na Ohři v Lounech a na Bílině v Trmicích na Ústecku. 1. stupně povodňové aktivity jsou na 3 místech v regionu. Zemřel bývalý předseda spolkového sněmu, dlouholetý ministr vnitra a financí v několika německých vládách a výrazný politik křesťansko-demokratické unie Wolfgang Schäuble. Bylo mu 81 let. Rok 2024 bude mít o jeden den navíc, je totiž přestupný. Čekají nás kromě tradičního prodlouženého víkendu během Velikonoc i další 3 víkendy delší o jeden den. Vánoční svátky oslavíme uprostřed týdne. Na školáky pak během roku čekají několikery prázdniny. Důvěra v českou ekonomiku po 3. po sobě vzrostla. V prosinci se zvýšila stejně jako o měsíc dřív o 0,3 bodu a dostala se na 93,4 bodu. Podobně jako v listopadu stoupla důvěra podnikatelů, u spotřebitelů znovu klesla a sestoupila nejníže od letošního ledna. Vyplývá to z údajů, které v pondělí na webu zveřejnil Český statistický úřad. Evropská unie chystá záložní plán, jak poskytnout Ukrajině 20 miliard eur přes 490 miliard korun i bez maďarského souhlasu. Podle deníku Financial Times hledá unie alternativní řešení poté, co maďarský premiér Viktor Orbán zablokoval finanční pomoc Ukrajině ve výši 50 miliard eur. To chce zbytek členských států zahrnout do unijního rozpočtu na příští 4 roky. Kvůli hádce o vánoční dárky zemřela v americkém státě Florida 23-letá žena. Střelili její bratr poté, co se s dalším sourozencem přel o to, kdo byl obdarován víc. Tamní policie oba chlapce zatkla. Po mladé ženě zůstalo 10-měsíční dítě.
mediálních kruzích premiér Petr Fiala se svým vánočním projevem zabodoval a od novinářů a komentátorů zaznívají nejčastěji pochvalná slova zejména k Fialovu optimismu. Bez pochyby to nejlepší, co dosud premiér na veřejnosti pronesl, chválí předsedu vlády například komentátor Honzejk a míní, že premiérův tým přebral heslo Bude líp od opozičního lídra Andreje Babiše. Podle novináře Vratislava Dostála však otázkou je, zdali onu premiérovu naději pocítí i běžní lidé. Třeba až se na jejich peněženkách začnou projevovat důsledky vládního konsolidačního balíčku, poznačil. Na palubě ruské válečné lodi Novočerkask, ze které po úterním ukrajinském útoku v krymském přístavu Feodosia zbyly pouze trosky, byly v době výbuchu desítky námořníků. Podle ruských zdrojů jich bylo nejméně 19 zraněno a přes 30 se pohřešuje. Ruské úřady zatím hlásí pouze jednu oběť. Na plavidle se mohly nacházet tisíce kusů munice. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Já se s vámi loučím písničkou a vy dejte odběr. Čau. Money, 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 it's a rich man's world. No, tak to je Abba.